Spací vložka Anti-Midliner je určena lidem, kteří trpí alergií na roztoče a občas jsou nuceni spát mimo domov. Nejvíce roztočů a jejich alergenů se drží právě v lůžku. Doma je postel ideální ošetřit proti roztočovými povlaky, jenže v hotelu, na táboře, na chatě nebo u babičky může mít lůžko jiné rozměry, které mohou v použití vlastních povlaků bránit. Navíc není praktické celou sadu povlaků převážet. A co teprve pod stanem, na čundru, kde žádné lůžko není? Anti-Midliner tak představuje pohotovostní řešení roztočové alergie na cestách. Ukažme si, jak se vložka používá. Anti-Midliner funguje jako tenký protiroztočový spacák, použitelný v jakékoliv posteli. Dá se také běžně používat jako hygienická a zateplovací vložka do spacáku. A to i u lidí, kteří žádnou alergii netrpí. Použití je velmi jednoduché. V hlavové části se nachází velká kapsa, do které můžete vložit polštář. Vložku položíte na místo, kde budete spát. Povolením zipu na straně pak do vložky snadno vklouznete a opět uzavřete. Přes sebe pak přehodíte podle potřeby přikrývku nebo s celou vložkou ulehnete do spacáku. Spací vložka se vyrábí v jedné univerzální velikosti. S přehledem se do ní vejde dospělý člověk. Je balena v praktickém cestovním obalu. Snáší praní na vysoké teploty. Spací vložka je vyrobena z netkaného materiálu značky Evolon, který získal certifikát o nepropustnosti pro roztočové alergeny. Vložka tak funguje jako filtr, který chrání dýchací cesty spícího člověka před alergeny vyskytujícími se v lůžku nebo spacáku. Díky produktu Anti-Midliner už roztočový alergik nemusí mít obavu ze spaní v cizí posteli.